Nyní si ještě stručně probereme vlastnosti funkce odmocniny. <laughs> Rozdělím, ukážeme si, rozdělíme si zase tabuly a ukážeme si to jak pro sudou, tak i lichou. Tak budeme mít y se rovná odmocnina z x jako sudou. Já to jenom načrtnu takhle. Tady startujeme. A y se rovná třetí odmocnina z x. y se rovná třetí odmocní nás x, taky načrtnu jenom graf, x, y, ten graf vypadá zhruba takto. A projdeme si vlastnosti. Já nebudu dělat žádné extra posuny, budu vycházet z těch základních tvarů a jenom si trošku řekneme, co by se stalo, kdyby se ten graf trošku posunul. Začněme tady, definiční obor. Tak definiční obor víme, že je od nuly do plus nekonečna. Od nuly do plus nekonečna. Protože právě neumíme tu sudou odmocninu ze záporného čísla. Pokud by se graf posunul třeba o dvě doleva, tak by to bylo od minus dvou do plus nekonečna, ale já si myslím, že to je, že to je známé a že to je v pohodě. Obor hodnot vidíme taky od nuly do plus nekonečna. Po odmocnění z nějakého čísla, po sudé odmocnění nám nemůže určitě výjít záporná hodnota. Co se týče monotonosti, tak je rostoucí v celém DF. Rostoucí v celém DF. Tohle všechno čteme z grafu. Není sudá ani lichá, to ani nemůže být. Není sudá ani lichá, protože jednak nejde překlopit podle, podle osy Y a druhá není souměrná podle počátku, protože tady nejsou ani žádné hodnoty vidíme že je z dola omezená protože tady to roste stále nahoru ty vždycky, vždycky máme pro větší čísla ty odmocniny jsou taky čím dál větší takže je z dola omezená z dola omezená má minimum má minimum v bodě to asi každý vidí v tom počátku. Tam je nejnižší hodnota. Vidíme, že to je konkrétní hodnota, takže je to skutečně minimum. Tohle je to nejmenší hodnota, nejmenší hodnota, už žádná jiná nižší není, takže je to minimum a je to konkrétní hodnota 0.0 a není periodická. Není periodická. Co tady? Tady to bude naprosto obdobné. Zde definiční obor Vidíme, že to jsou reálná čísla. Proč? Protože už umíme liché odmocniny ze záporného čísla. Tohle platí pro všechny sudé odmocniny, tohle platí pro všechny liché odmocniny. To, že jsme si dali konkrétní případ, příklad druhou a třetí, to jsou jenom reprezentanti. Pro všechny další vyšší odmocniny by to bylo obdobně. Obor hodnot jsou taky reálná čísla. To taky vidíme z grafu. Je rostoucí v celém DF. Rostoucí celem DF Co máme dál? Sudá nebo lichá? Tak není suda, to vidíme. Není souměrná podle osy y. Není sudá. Ale vidíme, že je souměrná podle počátku. Tyhle hodnoty jsou navzájem souměrné, takže je lichá. Nebo to můžete ověřit výpočtem sami. Můžete si to zkusit ověřit. Tak co dál máme? Omezenost. Vidíme, že není omezená. Tady jsem jenom blbě nakreslil, ale pokračuje to dolů stále. Čím, čím menší číslo dosadím, tím, jako čím menší ve smyslu záporné hodnoty, tak čím menší číslo dosadím, tím menší číslo mi vyjde do smyslu záporné hodnoty. Čím větší číslo dosadím, tím větší číslo mi vyjde, takže není omezená. Není omezená. To vidíme i z oboru hodnot. Nemá maximum ani minimum, nemá max ani min a není periodická. Není periodická. Já si myslím, že tohle všechno jsou známé věci, že už jsme si to určovali tolikrát a že už máte tu praxi, jak to z toho grafu přečíst, že to není třeba nějak extra rozebírat. Nebudeme si ty posuny ukazovat a pokud by se graf posunul, tak by se. Tady kdyby se nezměnil definiční obor ani obor hodnot, ani ta rostoucí. Možná kdybychom vychýlili ten graf od počátku pryč, tak by nebyla lichá, možná určitě, ale zase by, stále by nebyla omezená, ani periodická, ani by neměla maximum ani minimum. Tady je to velmi podobné, tady by se jenom posouval ten nejnižší bod, kdybych to posunul nahoru a doleva, tak by byl tady, ale jinak je to stále to stejné. Já si myslím, že víc si toho nebudeme říkat. Tolik tedy kvastostem odmocniny jako funkce.